Ahoj všichni, já jsem Karol a pomáhám vám orientovat se ve skincare světě. A dneska tak mám pro vás nový reakční video a tentokrát je z Hailey Bieber. Tohle video tak je úplně nový, vyšlo před pár dny, takže já jsem ho ještě ani neviděla, neviděla jsem žádný reakce na něj nic, takže tady to bude fakt jako úplně můj první dojem a sama jsem na to hodně zvědavá. Já teda musím říct, že Hailey Bieber tak mě prostě přijde jak úplně jako anděl, je úplně nádherná, prostě má skvělý styl a skvělou pleť. Fakt jako snad ze všech hollywoodských celebrit, tak mně prostě přijde, že má jako úplně nejkrásnější pleť ze všech a jsem prostě hrozně zvědavá na to, co používá a dělá pro svoji pleť, protože mně přijde, že vždycky, když ji někde vidím, tak úplně jako září. A kdybych měla jmenovat svoji holčičí celebrity crush, tak by to byla určitě právě Hailey Bieber. Jinak jsem taky někde četla, že Hailey dřív trápilo hodně akné, že to hodně řešila a vlastně chodí teda na pravidelný kosmetický ošetření, což prostě na tu pleť má jako obrovský vliv a je to hodně znát, takže uvidíme, jestli třeba zmíní i něco s tím. Jako vždycky tady ty videa jsou jenom informační a zábavní, vůbec nikomu se nechci smát a zase pro vás máme připravený český titulky, abyste rozuměli úplně všichni. Takže to je všechno a jdem na to mrknout. What's up, everyone? It's Hailey. I'm going to be showing you guys how I would remove my makeup and do my skincare routine after a long day of work. I'm super tired. I'm ready to go climb into bed. So here it goes. To get started, I'm just going to put my hair up and I'm going to start with an oil cleanser because I have a lot of makeup. Já to stopnu už tady a to z toho důvodu, že jsem moc ráda, že Hailey si dala teda vlasy takhle do culíku. Přijde mi, že často ve skincare rutinách celebrit tak si nechávají vlasy právě dole nebo prostě to a mě to vždycky hrozně rozčiluje, protože to přece není normální, vždycky si musíte jako dát vlasy nějak jako dozadu, aby jako se vám prostě nepletly a abyste si je zbytečně nezamastili a tak, že jo. Takže jsem ráda, že ukazuje, že to je prostě normální. On and I don't use makeup wipes. I started doing this during quarantine and it's honestly made the biggest difference in my skin, so that is how I take my makeup off now. I don't do it any other way. So I'm gonna gentle on the eyes, really just start to break up all the mascara, break up all the foundation. I look like a psychopath, please bear with me. Get everything off, my lip off, my eye off. And then I'm gonna rinse this. Now that I've done the oil cleanser, I'm gonna go in with a second step cleanse. So já jsem hrozně ráda, že Hailey používá double cleanse, to je úplně skvělý a použila teda odličovací olej, úplně jako správně, hezky prostě jako jemně k pleti. Jediný co tak vlastně oči si otřela tamponkem, což pokud vám to třeba vadí si ty oči pak ještě nějak jako umývat nebo prostě ten olej vám je nepříjemný na očích, tak určitě klidně můžete. Klidně to tak udělejte a akorát ona to teda rovnou opláchla, já bych ještě doporučila vlastně přidat trošičku vody a vlastně ještě masírovat malinko pleť, ať vytvoříte emulzi, která ještě jako líp vlastně rozpustí ty nečistoty a podobně a opláchnout až potom. Tak, co se týče toho produktu, tak vypadá teda moc hezky, bohužel teda značka, která není u nás úplně dostupná, obsahuje jojobovej, slunečnicovej olej, squalane, extrakt z aloe, heřmánku, papáj a podobně. Má opravdu jako dobrý složení, obsahuje vlastně jako exfoliační enzymy, je trošičku exfoliační ten čistí, teda odličovací olej, ale ty enzymy, tak u těch je to jako v pohodě, ty jsou fakt jako jemňoučký a ještě ona vlastně jak to dělá jemně, tak tam to vůbec nevadí a je plný antioxidantů, takže tady ten produkt si myslím, že je super a jak říkala, že jí to pomohlo vlastně s pletí v průběhu karantény, tak vůbec se nedivím, ten produkt vypadá moc dobře. I like cleansers that don't get super super foamy. I prefer something that's like a milkier, hydrating, nourishing wash. I never like for my skin to feel dry and stripped and tight after I wash it. So I just pat dry the areas like my eyes and a little bit on my neck, but I don't completely dry my face off. I keep it a little bit damp.
Tak, co se týče tady toho čistícího gelu, tak taky vypadá moc hezky. Je to jemný produkt bez parfemace. Já osobně třeba upřednostňuji taky tady ty jako mléčný, krémovější čistící gely. Hlavně teda v zimě, pak jako na léto, tak mám třeba radši trošku něco jako svěžejšího, jako je třeba cleanser od You to the People, ale na zimu tak hodně upřednostňuji právě takovýhle, takže to s ní naprosto souhlasím. Jinak obsahuje třeba extrakt ze spiruliny, aloe, lekninu, lotosu, pantenol, aminokyseliny, fakt jako to složení je super. A jinak líbilo se mi teda, že pleť úplně jako jemně osušila, vůbec na ní netlačila nebo tak, a že ji právě nesuší jako úplně do sucha, ale nechávají trošičku vlhkou. Takže uvidíme, co použije jako další produkt. And while it's still a little bit wet, I take a serum. I am using a peptide serum. I love peptides. I think that's one of the best things you can put on your skin. And I'm going to massage it into my skin. Well, my face is still a little bit damp so that the product soaks into the skin a little bit better and dries into my skin. Press the product into my skin at the very end. And at nighttime, I typically go with a more intense. Oh, ona je prostě nádherná, já to nechápu, jak takhle může vypadat krásně i prostě bez make-upu, fakt jako její pleť bych chtěla mít. Tak zmiňovala peptidy. Peptidy jsou úplně skvělý, hlavně jako prevence proti známkám stárnutí. Oni vlastně podporují produkci elastinu a kolagenu v pleti. A když tak přímo peptidům, tak jsem se věnovala na Instagramu v jednom příspěvku, takže vám ho dám dolů do popisku a můžete se na něj podívat. Jinak to sérum vypadá moc hezky, obsahuje pak ještě kyselinu hyaluronovou, antioxidanty, pantenol a podobně. Přijde mi, že Hailey opravdu jako zatím ty produkty má dobrý a myslím si, že jako ve skincare vyzná, že vím, že to sleduje a je to vidět. Intense moisturizer, something thicker, just to kind of soak into my skin overnight. So I'm gonna go in with this while the face is still slightly damp. My standard when I go to bed at night is that if I'm not getting into bed looking like a glazed donut, then I'm not doing the right thing. Find yourself a moisturizer that helps you look like a glazed donut at the end of the day. If I was like, let's say breaking out on my forehead right now, I probably would. Takhle to mám taky úplně stejně, vždycky prostě jako večer, tak vypadám přesně jako prostě donut s polevou a potom jako mám ten pocit, že jsem prostě použila dobrý produkty a že jako můžu jít v klidu spát, takže to mám stejně. Wouldn't put a thick moisturizer on my forehead just because I think that it can make breakouts worse. Okay, moisturizer on, and I have really sensitive skin that tends to be on the more dry sides. Tady jak zmiňovala, že těžší krém může vlastně zhoršovat akné, tak úplně si tím nejsem tak jistá. Myslím si, že hodně záleží na typu pleti a taky na tom vlastně, co v tom produktu je. Krém je od stejné značky jako to sérum, je to značka Biba Los Angeles, to je zase nějaká jako známá prostě kosmetička, myslím, která má i svoji vlastní skincare, používají hodně tady těch jako celebrit. Já jsem nedohledala úplně přesný teda složení, ale jinak zase co píšou, tak má vlastně podobné ingredience jako to sérum, má být hodně podporující pro kožní bariéru a vlastně hydrataci pleti. Pokud by vás zajímaly ceny tady těch produktů, a já vím, že vás určitě zajímat budou, tak mě to docela příjemně překvapilo, že to sérum tak stálo vlastně necelý 2000 a ten krém tak vlastně stál něco přes 2000 korun v přepočtu, což na to, jako kolik Hailey Bieber má podle mě peněz, tak jako to je dobrý. Minule jsme viděli Ninu Dobrev, která používala produkty za 10 tisíc, takže tady to jako je fajn, že Hailey prostě asi kouká hodně právě i na to, jestli to bude fungovat a ne třeba tolik na to, od jaký to je značky. So with that being said, usually I add one layer of an oil, again, just for the sake of looking like a glazed donut. I don't ever do too much, I kind of just like pat it into the skin like this. I find that when I'm working a lot and I have a lot of different makeup put on my face, different foundations, different concealers, my skin is just insanely sensitive, so I
find that I break out a bit more when I have a busier work schedule. Since I'm breaking out a little bit right now on my in my like chin area, I'm gonna put the teeny olej na pleť klidně, určitě takhle po krému, tak je to ideální. Stačí úplně prostě přesně jako já nevím, 3-4 kapky a klidně můžete jenom takhle vlastně jako mačkat do pleti, to je úplně v pohodě. Tak, ten olej obsahuje spoustu antioxidantů, různých hydratečních, sklidňujících složek, vitamin C a podobně. Vypadá zajímavě, měl by být fakt jako i hydratační. Takže proč ne? A schválně jsem našla zase cenu a 30 ml tady toho oleje tak stojí skoro 5000, takže to už je jako docela takový luxusnější, ale zase Hailey si to může dovolit. Jestli bych to dala úplně za pleťovej olej, asi ne, já když už něco dražšího, tak by to bylo spíš nějaký sérum, ale vypadá dobře. This bit because I'm super sensitive of a prescription spot treatment that I got from my dermatologist. And I'm just gonna dab it right on the little problem areas for me. Seriously, the teensiest, teensiest bit, just because, especially with prescription stuff, I find that it can be really, really harsh on the skin if it's overdone or used too much. I've had to learn that the hard way multiple times. So just a tiny little dab and I really, really love the little Starface pimple stickers. They totally help heal a pimple way faster. So if I'm breaking out, I will always sleep with one of these on. Stick that right there. And they look cute. I'm never mad at a cute little situation. So stick those on my little spots. Can't forget about an eye cream. I feel like I read somewhere that you're supposed to put your eye cream on as the last step, but I think I do that sometimes because I almost forget. Tak to bylo roztomilý. Ty náplasti na pupínky tak jsou úplně v pohodě. I u nás seženete třeba od značky Kozárek, ty koupíte i v Notinu, nebo já jsem zkoušela od značky Somme by Me a ty taky byly úplně skvělý, ty byly snad nejlepší pro mě zatím. Nebo tuším, že má i nějaký Balea, takže případně můžete mrknout i v DMku. A ty jsou přesně ideální, když máte ten jeden, dva pupínky, kterých se chcete zbavit. Tak a lokální péči, tak ona měla teda vlastně na předpis, to určitě taky můžete si zajít za dermatologem a určitě si s ním nějak domluvit, pokud pro vás třeba nefunguje nic běžně dostupného nebo potřebujete něco silnějšího, takže tak, ale na to pozor a používat to opravdu přesně tak, jak se má, protože to může obsahovat třeba benzylperoxid, který hodně vysušuje a podobně. And then I remember at the very end. I'm usually really, really diligent about eye cream because the eyes are a really, really sensitive area and I'm trying to prevent getting crow's feet, so I really try not to ever skip it. One thing, ladies and gentlemen, not to forget, I put eye cream. Večer můžete používat oční krém a nemusíte, stačí vám klidně váš klasický, který zkrátka dáte i do očního okolí. Já někdy oční krém použiju, jindy použiju jenom prostě krém, co mám na obličej, tak ho dám i teda tam, záleží asi na tom, jak se mi chce, ale nepotřebujete úplně nutně jako speciální oční krém. Ona použila od značky Bare Minerals, je to s fitoretinolem, což je taková jako přírodní verze retinolu, která nemá jeho vedlejší účinky, ale zase není třeba tolik vlastně vědecky podložená, tolik prozkoumaná a pak ještě obsahuje několik typů peptidů. Nedávejte oční krém na oční víčka, vždycky ho dávejte jenom vlastně pod obočí, protože postupem času tak ten produkt vlastně cestuje dolů a tím pádem se na ty víčka dostane a pokud byste si ho dali přímo na ně, tak se ráno můžete vzbudit třeba s nateklýma, napuchlýma očima, můžou vás pálit, protože to je právě z toho očního krému. Takže oční krém, i pokud ho používáte ve dne, tak vždycky jenom vlastně pod obočí. My very last step and something that I legitimately cannot go to bed without doing is lip balm. I hate chapped lips. I hate when they feel dry. It's truly one of my biggest pet peeves. And my go-to is Aquaphor. I think it's the best lip balm. I also, if I had like really like flaky dry patches anywhere on my skin, like you know when you get really sick, like you get a cold and you're blowing your nose all the time, so then you get like chapped all around here. If that was the case, which is not currently, but if it was,
I would go in and put a little extra Aquaphor on those areas. Okay, so there you have it. That was my nighttime skincare routine. I hope you enjoyed watching this video. Make sure to like and subscribe and ring the notification bell, and I'll see you next time. Mně přijde úplně skvělý, jak tam má prostě produkty za 5000 a pak použije Aquaphor, který stojí, já nevím, třeba tak mezi 100 a 200. Takže to je super, vlastně jako skincare je hodně ohledání toho balancu, za co třeba se vám chce dát trošičku víc peněz a za co naopak ne. A ve finále Aquaphor si myslím, že je dobrý produkt. Je teda skvělý na suchou pleť, nebo když máte prostě nějaký suchý místa, můžete to použít klidně třeba na lokty nebo tak. On vlastně pomáhá napravit kožní bariéru, je jako hezky hydratační, obsahuje pantenol, glycerin a vazelínu. A vím, že jako hodně lidí se vazelíny bojí a já jsem se jí teda dřív bála taky, ale není proč. Ona má totiž úplně skvělou schopnost uzamknout vlastně hydrataci v pleti, uzamknout vodu v pleti. Takže potom vlastně ona vytvoří takovou bariéru a všechno pod ní se krásně vstřebá do pleti a vlastně ona tu pleť tak jako ochrání. Takže vůbec se vazelíny nebojte a pokud vás trápí hodně suchá pleť, tak můžete nějaký produkt s ní vyzkoušet, protože to může být přesně to, co by potřebovala. A určitě bych vždycky doporučila večer si natřít ty rty balzámem, protože vlastně se v nich udrží hezky ta hydratace, protože přece jenom celou noc vlastně nepijeme, jsme jako v ložnici, kde může být suchý vzduch a podobně, takže opravdu je důležitý ty rty večer hydratovat. Tak tohle byla skincare rutina Hailey Bieber a já musím říct, že to je snad poprvé, co jsem se během toho vůbec nezhrozila nebo tak, a naopak jsem příjemně překvapená. Produkty vypadaly dobře, jejich pořadí taky, prostě aplikovala je přesně tak, jak se má. Jediný, co teda, tak ten oční krém dávat přímo na víčka, tam úplně bych to nedělala, ale to je jako úplně drobnost a myslím si, že opravdu Hailey jako se ve skincare vyzná a ví, co dělá, takže to je super. Já doufám, že se vám další reakční video líbilo, nezapomeňte dát odběr kanálu, like videu, taky mě sledujte na Instagramu a uvidíme se příště. Ahoj!